ten válečná. Konečně můžete projevit svoji invenci, dar v podobě švarcemerského dortu. Jehož autorka
za chvíli zaspívá se svým tatínkem píseň. Ale prosím pěkně, teď tady bude takový momentíček odpálení jakousi šampaňského tureckou šablí. Prskavky, kdo vám říkal, ještě ne. To nechápu. Ty mají být a narodil se Kristus Pán. Takhle ty volby nevyhrajeme, milý štábe. Vy prskáte dopředu. To je úplně na něco jiného, ale je to krásné. Prskejte, kdo ví, jestli nám něco zbyde ještě. A tady chtěl někdo mikrofon, aby nám vysvětlil, co to bude. Kde je autorka dortu? Bohdanko, toto je Bohdana, rodina Petru neboli Menšíková, dcera toho Jury Petru, cymbalisty, který zde hrál. No, a prosím pěkně, dortík je zde. Chybí tam ta bílá, ale nevadí, modrá tam je. A to si jste mi vlajku, já řeknu. Teď bude odpálení šampaňského. Já to neumím, to šampaňské. Takže, jestli můžu, dobrý večer, vážení oslavenče. My jsme si připravili pro vás sabráž Moravského sektu. Sabráž pochází do napoleonských válek. Je to slavnostní způsob otvírání sektu v dnešní době. V dobré restauraci sommelier dokáže slavnostně otevřít sekt šavlí. Já jsem vzal šavlí, která patří mému bratrovi. On je trojnásobný mistr České republiky v sabráži, tedy v sekání sektu na mezinárodní mistrovství. Ta šavle je přesnou kopií Napoleonovy šavle a otevřel bych vám sekt, který se nazývá Matias Pinočardoné sekt a je z produkce vinařství našeho rodinného Prokvín z Velkých Němčic. Kdo neví, kde jsou Velké Němčice, tak je to 49. rovnoběžka přesně a 49. prochází Remeší, tedy hlavním městem šampaňského a potom Velkými Němčicami. Z té lahve potom nemusíte nikdo mít strach, těch hlaví je dost, na každého se dostane, nemusíte mít strach pít, protože ten přetlak z té lahve vytlačí případné střepy. Pouze doporučuji nepít ten sek, který případně ukápne na podlahu, protože právě tam střepy by mohly být, tak jestli můžete dnes večer pouze ze sklenic. Já jenom mám strach, aby to nedopadlo, jak tady na tom třetím obrázku. Běžte od něho všichni dál. Tak uvidíme. Hlavně nám nepřesekli ten dort. Dort nepřesekli. Dajte zvěda. Odsekne šampaňské, tak za mými zády si pak všimněte jedné pozorhodnosti. Trumpové by zpívali vlajka vzhůru, letíte švarcebrská vlajka. Přípitku nám zaspívá autorka dortu, abyste věděli, že na Moravě, když někdo umí dělat krásné dorty, aby to mají zaspívat. Běžte jí nachystat mikrofonus, nějací romští kamarádi zvukaři. Modec.